Ahoj, já jsem Honza Červenka, v současné době hraju s kapelou Poetic Philharmonie nebo s Janou Koupkovou. Sonor mě provází už víc než 10 let. Nějakým vývojem jsem dospěl k tomu, že se mi nejvíc líbí Javor. A to je přesně to, co mám za sebou. Bicí SQ2 Vintage Maple, což znamená, že korpusy jsou samozřejmě z Javoru. Ten kostěné z Focus Ringy, to znamená s výstužemi kolem ráv. Sonor je pro mě samozřejmě spojen s jménem Františka Hennigha. A musím říct, že jsem vždycky velice oceňoval jeho vstřícnost a jeho servis. A hlavně si vážím toho, že kdykoliv za ním přijdu a s bubnama potřebuji něco řešit, tak to nikdy není problém. Řada SQ2 samozřejmě je specifická tím, že vlastně si člověk může postavit custom souperou, vybrat si materiál, vybrat si tloušťku, šířku korpusu, cokoliv a udělat si vlastně bubny přesně takový, jaký potřebuje. Sonoru je úžasný to, že vlastně už od prvních nebo od těch nejzákladnějších řad má nějaký svůj charakteristický zvuk, který vlastně s tím, jak jdeme po řadách výš, tak se samozřejmě ten dynamický potenciál a vůbec to barevný spektrum se rozrůstá. Vím, že když na ně zahraju v nějakém nízkém dynamickém pásmu, tak tam bude stále ten konkrétní tón, který prostě tím, jak budu dynamiku přidávat, tak ten tón bude růst a samozřejmě ten buben se bude rozsvěcovat, nicméně stále tam bude ta základní charakteristika, stále ta základní kvalita a člověk ví, co od těch bubnů potom může čekat a jak s tím pracovat. Člověk nepotřebuje úplně nejšpičkovější nástroj pro to, aby dělal dobrou muziku. Na druhou stranu, čím lepší nástroj, tím líp se mu ta dobrá muzika dělá. A Sonor poskytuje vlastně řešení už od těch nejzákladnějších řad. A já jsem si vybral tu nejvyšší.